Vážení pánové, Makrýnová z juniorky brněnské komety je vyhlášen nejlepším hráčem měsíce ledna a tak pan Slavomír Lenér společně s kapitánem brněnského týmu Leošem Čermánkem gratulují a předávají brněnskému hráči upomínku na právě vyhlášení nejlepším hráčem měsíce ledna. Makrýnová! Matěj, gratulujeme, nejlepším hráčem měsíce letna, gratulace. Tak Matěj, zaprvé ti gratuluju, že jsi hráč měsíce a je to určitě něco, co je dobrý dosáhnout, ale je to začátek, je to závazek. Mě zajímá, kdy jsi začal hrát hokej? Tak začínal jsem asi ve 4 letech v Třebíči. Třebíčské produkce, dobře, a kdy jsi přišel do Brna? Do Brna jsem přišel v mladším dorostu, jako druhoročák v mladším dorostu. Takže jsi dozrával vlastně v těch žákovských letech v Třebíči pořád. Jo. Vidíš v tom nějakou výhodu, že jsi byl doma? Tak určitě to být doma je výhoda jenom skrz to jídlo. Tak do ledničky? Jo, hlavně, že jsem nehrál tu nejvyšší soutěž a vlastně hrál jsem všechno v té nižší soutěži, kde to bylo lehčí a podle mě jsem se hodně vyhrál. Já si hodně i stajím, jak sečku říkám. Hodně jsem hrál. Hrál si první lineu asi, jo? Jo, pořád. Všechno, já jsem tam furt. No, tak to je super, parta dobrá byla, určitě, že jo? Do školy kousek. Dělal jsi k tomu ještě nějaký jiný sporty než hokej? Nic, jenom hokej. Pořád tě bavil hokej? No, a ta škola byla ještě náročná v té době, tam jsem studoval vlastně hnedka vedle gymnázium. Tak co tě bavilo ve škole? Asi nic. angličtina mě trošku bavila. Dobře. A teď se, no tak, když jsme teďko ve škole, tak jak studuješ teď? Teďka studuju dálkově na Kladně, kladenskou dálkovou a tam vlastně dojíždíme jednou za půl roku si vydat pololetí s klukama ještě tady studujeme. Takže máš čas na trénink? Ano, to je přímo vlastně dělaný spíš kvůli tomu, jako abych mohl celý vystrénovat. Jedeš tam jednou za půl roku, to znamená tam ti místní profesoři tě tam vyzkouší? Ze všech předmětů uděláme zkoušky. Máme normálně klasické předměty jako všude a pak nejvíce klade důraz vlastně na ty maturitní předměty. Co ti dělá největší problémy při těch zkouškách? Který předměty? Asi čeština, to je hodně těžká, to, když tam nechodíš, to každý den. Neodpustí nic? Právě ne. Tvrdý i něký, musíš umět. Co angličtina? To nějak zvládám, občas na té repre něco pochytím a vlastně měl jsem dobrou tu, do druháku jsem studoval na Gimplu, takže tam jsem se hodně naučil a z toho čerpám do teď vlastně. Taky jsem slyšel, že ti učitelé, že jezdí taky sem za vámi do Brna, je to pravda? Jo, minulý rok tady byli vlastně, první pololetí jsme tady dodělávali jako tady na rondu. Takže tady z Brna to dělá hodně kluků, takže pro ně to bylo výhodné a i pro nás vlastně, že jsme nemuseli do Kladna, takže jsme tam měli kousek semka. Dobře, půjdeme zpátky k hokeji. Máš nějaký idol? No, jaký vzor? Odmala obdivuju Vincenta Lecavaliera, ten vlastně skončil kariéru. Víš, že ho nahradit? No, pořád z něj nějak vzlížím, mám ho na plakátě doma. Co se ti na něm líbí? Asi ten styl hry, jak on byl tak produktivní, měl tam toho St. Louise a vyhověli si, tak to se mi na něj líbilo. Kombinační hokej, byl takový evropský produkt v Kanadě. A z našich hráčů, chtěl bys být jako nějaký, máš nějaký vzor tady v kometě? Tak jako třebíčský hráč, tak jsem obdivoval Martina Rata, ten je vlastně i teďka tady v kometě, takže na něj se taky pořád koukám a líbí se mi hraje. Třebíči dělají dobře, mládežnický hokej, to je vidět, že si tam vyrost a já teďko vím, jak tam Martin Rat a Roman Rat a Malena, jak tam dělají ty malé děti, takže to dělají úžasně, takže věřím, že tam ty děti zůstanou do té střední školy a že půjdou tou cestou. Jinak se chci zeptat v národním týmu, proti komu se ti nejlépe hraje a nejhůř hraje? Tak hodně dobrý je to proti těm zámořským týmům, jako je Kanada, Amerika, protože tam chceme vždycky porazit. Vždycky jsme tak nahecovaní. A nejhůř se mi hraje asi proti Rusům, kdy jsou takový hrajou ten svůj hokej, jsou drzí a je to těžký. Dobře. A vzpomínáš na nějaký zápas v národním týmu, který se ti hodně povedl? To je to asi v sedmnáctkách, to tak vzpomínám, to jsme hráli, ale proti Hradci. A bylo to vlastně kemp, kdy se rozhodoval, jestli pojedeme do Kanady na World Hockey Challenge a tam jsem vlastně dal hat-trick, tak si myslím, že to mě hodně pomohlo, že jsem tam jel a že jsem se tam nějak udržel tu sezónu v 17. Jaký máš nejlepší, když jsem si řekl ten hat-trick, jaký je tvůj nejlepší finta třeba na brankaře, nebo kam nejradši dáváš góly?
ten, teďka jsem si oblíbil hodně mezi nohy, ale to je asi jedno. Plafáky. Jo, a když střílíš třeba z prostoru mezi kruhy, kam míříš, kamkoliv, kde je volno? To jo, asi se podívám, kde je volno, a když ne, tak to prostě vystřelím někam dolů a tam, když se přemístí, tak tam... S kým nejradši hraješ teďko? Teďka se mi hodně dobře hraje s Robertem Hlátem a Antem Hasoněm, ale i tak mám rád, když jsme třeba třebískali na tom s Tomášem Linářem, a tak to nám docela jde taky. Vidíte se i mimo let? Jo, jsme spolu furt vlastně, máme spolu byt a jsme spolu vlastně většinu času. Kontakt s domovem máš jaký? Tam jezdím o víkendu, vždycky ještě čas. Na jízce? Doplní zásoby? Zřena, mamka mi uvaří vždycky. To máš nejradši? To mě chutná svíčková od mamky a knedlové. A víš, že není moc zdravá? No, tak to vždycky, když není zápas, tak si to dám, jinak mi udělá třeba nějaký kuře nebo něco takového. Dobře, a jaký je tvoje přání do nejbližšího vlastně tvýho hokejového období? Tak teďka máme hodně našláplý tým v juniorce, tak určitě bych chtěl vyhrát ten titul. V playoff si poradit se všem a vlastně dokončit tu sezónu, když jsme to dobře začali. To je ten momentální cíl. No a jaký je tvůj dlouhodobý cíl? Tak dlouhodobý cíl, si myslím, že to bude těžký, ale určitě se prorvat jako do nějaký sestavy Ačka trvalé. Třeba tady v Kometě, nejlíp. A po případě reprezentace? A reprezentace určitě příští rok, patítky. Dobře. Tak ti přeji, ať se ti to všechno povede, ať jsi zdravý, ať jsi dobře živený, ať se dostaneš taky domů a ať samozřejmě máš co nejlepší úspěchy, ty a tvůj tým. Děkuji.